Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 1.9.2019 a vedle mne sedí Vladimír Kapal, kterého tady vítám. Dobrý večer, Vladimíre. Ahoj. Ahoj. Takže podíváme se na první zprávu, která by měla být docela povzbuzující. V Německu se konaly zemské volby v Sasku, Braniborsku. Podle posledních informací AFD se umístila na druhém místě s více než 20%. Takže gratulujeme. Chceš k tomu něco říci, Vladimíre? Tak ono to je známé, že bývalý NDR je velice, nebo občani, lidé z bývalého NDR jsou velice kritický k tomu v podstatě fungování Německa, protože oni ani za takových, já vzpomínám, za 30 let, nebo ne, za 30 let od sjednocení Německa, tak nedosahují stejných mest jako v západní části. Proto se taky tam vyprazdňují města, utíkají lidé, mladí lidé pracovat na západ. A toho využívá Angela Merkelová, její administrativa, protože do těch uvolněných sídlišť, do těch východoněmeckých měst a obcí, své migranty, kteří tam dělají ty své vylomeniny a ty své trestné činy. A to se Němcům nelíbí, no tak proto taky AFD nejvíce má hlasů právě v této části Německa. Ale ty jsi říkala, že ta byla druhá nejsilnější? Ano, druhá. Tak to jsem zklamán. Já jsem myslel, že ta AFD vyhraje. První byl kdo? To nevím, tohle byla taková horká informace, ale podle mě zřejmě asi CDU. CDU, CSU. Asi tak? No tak CDU. CDU. No tak to je pro mě zklamáním, abych se vám přiznal, protože já jsem čekal, že právě v těchto státech nebo oblastech OSIS, jak oni tomu říkají, tak že tam AFD vyhraje. Tak je vidět, že ta masivní mediální masáž funguje i v těchto státech no, nebo samozřejmě. V těchto oblastech, kde jsou ti lidé nejvíce kritičtí. Hold. Staré české přísloví říká, kdo chce kam, pomozme mu tam. Tak i přesto je to úspěch. Zatím je to největší úspěch AFD. Vlastně v jakékoliv té zemi. Ano, to je pravda, ale musíme si uvědomit, že v těch vesis státech AFD vůbec nemá šanci. No tak samozřejmě. Já jsem očekával, mluvil že tam o masáži mediální. A, tak já jsem si to nedoufala takhle přímo teda v to doufat. Ale... Já jsem doufal, že tam vyhraje. Ale i tak je to pozitivní. No a ve druhé zprávě se vrátíme k nám do české kotliny a podíváme se na to, co se tady děje v Praze 6. Víme, že je tam stále kritická situace kolem sochy maršála Koněva díky vedení Prahy 6, které vyostřuje záměrně tuto situaci. Ale přitom by měli dodržovat zákony a ctít smlouvy, které byly uzavřené, což se bohužel neděje. Podíváme se tedy, o čem jsem teď mluvila. Radnice Prahy 6 pod vedením kontroverzního starosty Ondřeje Koláře z TOP 09 svým rozhodnutím o zakrytí sochy maršála Koněva porušil smlouvu s Ruskou federací uzavřenou v roce 1993 mezi tehdejšími prezidenty Václavem Havlem a Borisem Jelcinem. Vzájemný závazek pečovat o vojenské hroby a pomníky, tak jak je to uvedeno ve smlouvě a v článku 21 této smlouvy se uvádí. Každá smluvní strana bude na svém území zajišťovat péči o vojenské hroby a vojenské pomníky druhé smluvní strany, jejich udržování a přístup k nim. Zakrytím sochy je znemožněn přístup k soše. Česká republika je stále vázána obsahem smlouvy a proto by se měla ústy ministerstva zahraničí přestat vymlouvat na to, že se jedná o záležitost místní samosprávy a začít jednat. Jinak se naše republika vystavuje nebezpečí mezinárodní ostudy. Je to bezprecedentní protiruská kampaň. Dění kolem sochy maršála Koněva je příkladem další protiruské kampaně. Starosta Prahy
6 Ondřej Kolář z TOP 09 se namísto toho, aby nechal sochu poškozenou vandaly očistit, jako to bylo již několikrát v minulosti, rozhodl se vytlouci z toho vandalského činu politický kapitál. Jeho neustále se měnící stanoviska, kdy porušil po několika hodinách původní slib nechat sochu stát a dát ji do původního stavu do 24 hodin, aby se následně vyjádřil, že ji nechá poškozenou, naznačuje, že je jen loutkou v rukou někoho, kdo ho řídí. Také Kolářovo následující vyjádření, například, že údajně navrhují ruské straně jednání a následně, že s Rusy jednat nebudou, protože jsou slušně vychovaní, nesvědčí jen o jeho morální, názorové a lidské integritě. Jeho bulvární výrok o tom, že sochu mohou dát do sběru, už jen dokresluje charakterovou ubohost tohoto v uvozovkách politika pražské kavárny. Údajné vyhrožování, kvůli kterému jej přihlídá policie, jen dokresluje snahu Koláře a lidí stojících za ním o další eskalaci proti ruských nálad v části společnosti. Tento článek napsal Rudolf Hruboň a byl uveden na Národních novinách. Na tuto záležitost se musíme podívat z několika úhlů pohledu. Tak první úhel pohledu. Podle zákona o obcích, je to zákon 368, tak je tam jasně a flagrantně uvedeno, že všechny radnice městských částí se musí řídit ustanovením magistrátu, ustanovením hlavního správního oddělení města Prahy. V tomto případě překračuje, si myslím, starosta známý to rusofob, a teď je to syn svého otce Koláře, Roberta Koláře, který je známý svou nenávistí k Rusku, protože to je jako vystane s vámi ve Spojených státech, tak je to agencia jej, to je dneska všeobecně známo. No a ti musí na Rusy házet kýble špíny. Ale tak by měl zasáhnout satan hřib, protože tady máme další bod, další úhel pohledu. Každá radnice každého města, každé obce i každé části města, městské části, je povinna dodržovat zákony nadřazených orgánů. V tomto případě je zákon České republiky o spolupráci mezi Českou republikou a bylo to podepsáno už po rozdělení republiky, tedy Českou republikou a Ruskou federací. Tím je porušování této smlouvy a měl by v první řadě tam zasáhnout primátor hlavního města Hřib, který by měl převzít odpovědnost za, já bych řekl, nezákonné jednání svého podřízeného. A pak tady máme hlavní a třetí důvod. Celá tato šaškárna se sochou Ivana Koněva je jenom zástupný problém, a to z několika důvodů. Za prvé pan Hřib, který se chtěl zviditelnit na Prague Pride a dal na něj 800 tisíc korun, tak starosta městské části Prahy 6 se chce zviditelňovat a ukázat s otci a s jeho řídícím hloutkovodičům, že je správným synem svého otce a chce se zviditelňovat, aby eventuálně potom, až o příští komunální volby vymetou, aby nezůstal na otce, tam měl práci. A další aspekt. Teďka někdy začátkem září měla začít sněmovna a podle informací, které jsme už dostali, by se měla začít projednávat právě v září velmi důležitá věc. Istanbulská úmluva. A teď se podívejme. Namísto toho, aby se teď už předem rozpoutala v médiích smršť článků, úvah, upozorňování a vůbec mediální smršť o této smlouvě, tak se tady řeší blbost se sochou. Je to záměrné vyprovokování zájmu veřejnosti a médií
u naprosto bezvýznamné záležitosti, i když to má symbol protiruský, to je celkem jasné, aby se nehovořilo o Istanbulské úmluvě, o kterou se teď bude jednat. Ale i vůbec o dalších důležitých věcech. Teď nejdůležitější je Istanbulská úmluva. Uvědomme si jednu věc, prosím vás. Istanbulská úmluva, pokud se podepíše, tak nám tady začnou vládnout takovým způsobem neziskovky. Skrze neziskovky, ano. Ještě víc než vládnou, budou nám krást děti a budou nepotrestatelné. Oni jejich rozhodnutí podle této úmluvy odebrat někomu děcko, taky není přezkoumatelné soudem. Nikdo nemá právo kontrolovat jejich účetnictví, nikdo nemá právo přezkumovat jejich ani soud. Ani soud, ani policie, nikdo. Toto vše je v Istanbulské smlouvě. A ta se má teďka začátkem září, 10. září by měla, nebo tak nějak začínat sněmovna, a to se má projednávat. A co se tady děje v tisku? Tady se řeší, že tam někteří lidé, takoví hlupáci, kteří se chtějí zviditelnit, tak to zakrajou, jako pan starosta Ondřej Kolář, a další aktivisti, kteří se chtějí zviditelnit, jako třeba Černohorský, tak to sundá. A tam byli další. A byli tam i další a další, ale v podstatě se jedná o prkotinu, prosím vás. Kdyby měli postupovat česká strana podle zákona, tak by se měl ozvat ten, v této otázce té sochy, kdo to má na starosti, a to je ministr zahraničí a ministr vnitra. Ministr vnitra by měl volat k zodpovědnosti starostu Prahy 6, že porušuje zákony této země. Ministr zahraničí České republiky by se měl omluvit velvyslanectví Ruské federace a tím by to mělo končit. Starosta by měl dostat příkaz od primátora, protože to je jeho nadřízený, protože musí respektovat zákony této země, aby to mě nepokračovalo. Konec. Ale v médiích, v mainstreamech, co se teďka řeší? Socha, socha, socha a Greta. Podívejme se, jak to je úmyslně, jak je to úmyslně udělané. Tady autistická, ona trpí několika dalšími problémy, tato nešťastná holka. Navíc, protože je to autista, tak je ještě namyšlená, tak místo toho, aby se mi účastně pokývalo hlavou, jistě nemocné dítě, tak se z ní dělá, já nevím, nositelka Nobelovy ceny pomalu. A tady ze sochy, kterou někdo pomaluje, doprčit se práce, jak to, že ta policie tam nemá kamery, jak to, že nechytá toho, kdo to udělá. Já jsem přesvědčený. Protože tady není politická vůle. No, protože tady není politická vůle, ale já jsem přesvědčený o tom, že to bylo, to pomalování bylo na objednávku, no, protože samozřejmě. Lidem, obyčejným lidem, je to úplně jedno, jestli tam ta socha stojí nebo ne. Nikdo nemůže oddiskutovat fakt, že Prahu osvobodili Konivovi tankisti, Konivova armáda. Tak o čem je tady řeč? Je to na zviditelnění se z jedné i z druhé strany, zástupný problém, stejně jako Greta, ale to, že se jedná o naše děti, že se jedná o nás, o všechny, protože ta neziskovka, to bude něco vážně jako gestapo za války. To také nebylo kontrolovatelné, dělalo si, co chcelo. Ta neziskovka, která bude vytvořená, už se tvoří Evropskou komisí a nebude nikým zodpovědná. Po podpisu Istanbulské smlouvy tady začne řádit. Slováci tu Istanbulskou smlouvu odmítli. A namísto toho, aby se o tom vedla veřejná diskuze, namísto toho, aby tady se zvedla vlna, tak tady jsou, já jsem dneska koukal, že jedné té nějakým serveru, přes 1000 diskuzních příspěvků kvůli soše. Ani jeden tam není článek o tom, v září se bude projednávat životně důležitá Istanbulská úmluva. Ani slovo. Ano, to si klepl opravdu hřebíček
na hlavičku a podobně smýšlí i Jaroslav Bašta. Bývalý velvyslanec v Rusku a na Ukrajině Jaroslav Bašta se ve svém komentáři pro portál První zprávy rozpovídal o tom, že česká média neinformují o důležitých věcech. V této souvislosti se vyjádřil i ke starostovi Prahy 6 Ondřej Kolářovi a jeho postoji k soše maršála Koněva. Poté se starostu pokusil srovnat s Emanuelem Moravcem. Hned v samotném úvodu Bašta píní žurnalisté sice nic nezatajují, ale i tak mluví a píší o něčem jiném, dle něj méně důležitém. Za takovou méně důležitou informaci přitom považuje skutečnost, že se psalo o tom, jak v uvozovkách neznámý vandal znectil na Praze 6 sochu maršála Koněva. V této souvislosti se pak v médiích hovořilo i o tom, jaký postoj k této soše zaujímá současný starosta Prahy 6 Ondřej Kolář. Ten totiž danou sochu maršála Koněva nemá rád a již druhé volební období se jí snaží odstranit. A tady cituji, dlužno říci, že postupuje systematicky. Nejprve ji doplnil vysvětlujícími tabulkami, pak si stěžoval na to, že socha provokuje vandaly, občany, kteří rudou barvou a hanlivé nápisy umyli, označil za ruské troly. Jeho poslední vyjádření ukazuje, že souzní s těmi, kdo tam namalovali letopočty 1945 a Československo 1956, Maďarsko 1961, Berlínská zeď a 68 invaze do Československa, napsal. V komentáři Bašta zdůraznil, že rok 1945 považuje za klíčový dle principu děje BISu. K tomu poté dodal, že je Ruská federace dnes naším nepřítelem, proto jim musela být již v tom roce 45. Stejně tak se domnívá, že ti, proti kterým tehdy Rudá armáda bojovala, byli nejspíš podle starosty Koláře naši spojenci. Tak mě napadá, říká Jaroslav Bašta, že politik s podobnými názory už tu kdysi žil. Nakonec se ještě na katastru Prahy 6 zastřelil kvůli maršálovi Ivanovi Stěpanovičovi Koněvovi a jeho tankům to neudělal. Vyděsilo jej pražské povstání, srovnal Koláře s politikem a legionářem Emanuelem Moravcem, který spáchal sebevraždu. Bašta si ve svém komentáři stojí za tím, že kvůli takovým v uvozovkách nedůležitým zprávám lidem unikají informace, které pojednávají o závažných událostech. Připomněl například to, že Spojené státy nedávno anulovaly smlouvu o zákazu raket krátkého a středního doletu. Podle smlouvy, jež byla uzavřena v roce 1987, také poukázal na to, že Pentagon dne 18. srpna oznámil, že provedl úspěšný test rakety s doletem 500 kilometrů. Takže je to opět další gradování válečného štvaní a samozřejmě to proti Ruské federaci. Jarda Bašta tam uvádí sice fakta, ale o tom nejdůležitějším tam neřekl. To je ta zmiňovaná Istanbulská úmluva a nejenom ta Istanbulská úmluva, ale to klimatologické šílenství chtějí na nás uvalit uhlíkovou daň právě díky klimatologickému šílenství. To znamená, zase nám chtějí další zdražit daně. A další daně. A my bychom, tady to bychom měli probírat, abychom tady mohli žít jako lidé a ne jako otroci. A co se týče teď, jak jsi tam zmínil, zrušení té smlouvy INF, tak ta byla v roce 1987 podepsaná Reaganem a Gorbačovem a v podstatě znamenala, aspoň západním diskem, konec fakticky studené války. Ale uvědomme si zase další fakta, teď uvedu fakta. Podle vojenských analytiků a odborníků techniků stojí projekt, vývoj a výroba rakety, tedy v tomto případě rakety 500 až 5000 kilometrů, tedy z krátkého středního doletu, minimálně vyžaduje 2 roky času. Jestliže za 14 dní poté, po tom vypovězení té smlouvy INF provedla Spojené státy první test rakety krátkého středního doletu,
Znamená to dva fakty. Buď to byla ta 35 let, nebo pomalu 40 let, nebo jak je to dlouho, 87, no, 89. 87 je to 42 let. Tak to jsou, že by to byl typ rakety, který nezničili podle té smlouvy INF, ale zkoušeli teď, což je nesmysl. Takže to museli na tom pracovat neustále, takže to vůbec nikdy nedodrželi. Ale hlavně, jak to psal Paul Craig Roberts, skvěle. Tím, že si debilní a skorumpovaní politici Polska a Rumunska nechali postavit svých zemích své základy na tyto rakety, tak v podstatě, a proč jsou tak nebezpečné? Protože je tam doba doletu na ruské území mezi okolo 3 minut. Za 3 minuty, a co se zeptíte analytiků, nemůže žádná strana ověřit, jestli nejde o chybu v systému, nebo jestli nejde o elektronicky simulovaný útok, nebo jestli skutečný útok. A takže se klidně může stát, a Vladimír Putin už to řekl, že při každém takovémto jevu vylétnou na ta dvě území, tedy na Polsko a Rumunsko, odvetné rakety, které vymažou tyto země z povrchu zemského. A ti lidé v těchto dvou zemích, těm debilním tam bylo uvedeno, a skorumpovaným politikům, kteří na to přistoupili, buď ze zášti, ale hlavně kvůli prachům. Je to kvůli penězům. Protože dostali prachu hodně za to. Tak ty, občany těch států, v podstatě odsoudili prvnímu úderu. Ano, vystavili. A možná preventivnímu úderu. Tohle to prosím si přečtěte, píše to Paul Craig Roberts. A tady u nás se hovoří ti amerikanofilové a rusofobové, že bychom měli mít rakety tady taky, ty základny v Slováci, paní Čaputová by je tam umítala. Aspoň vidíte, co to je za debilní politiky, protože ty Američané, když vystřelili by ty balistické rakety od někud, já nevím, ze Španělska, jo, to by museli být ty dálkové, no tak ty Rusové mají šanci zjistit, jestli to je skutečný nebo není skutečný, ale tady za ty 2 minuty to nemají šanci zjistit, takže musí střílet okamžitě proti rakety. A toto nebezpečí tady hrozí. A lidé, jak v Rumunsku, tak u nás, v Polsku, na Slovensku, jako ovce bečí a hádají se o nějakou přiblblou sochu, která tam stojí, nehledě na to, že to je socha podle zákona tam. A na tyhle ty nebezpečí vůbec nikdo neupozorňuje. A ta naše žumpa mainstreamová novinářská, ta jestli si to uvědomí, tak drží hubu. Ale ono se jedná i o jejich krky. No samozřejmě, že oni nikdy takovému nebezpečí vystaveni nebyli, nezažili válku. Takže já je vidím jako skorumpované hlupáky, zdegenerované, kteří jsou víceméně válečnými štváči tím, jak píší. Já jsem taky nezažil válku, protože jsem se narodil až po vítězném únoru. Dobře, ale my máme v sobě ještě pořád ten strach ale z toho, co ty naše rodiče nám říkali. Zažil jsem rozhlas. A zažil jsem, co to je, když se střílí směrem k tam, kde jsem. A viděl jsem dva zastřelený lidi. To bylo něco jako válka. No jistě. A zanechalo to ve mně takové dojmy až teď do stáří. Proto jsem zásadně proti jakékoliv válečné eskalaci, válečného napětí. Protože to je něco hroznýho, když to byli oba dva mladí lidé. Jak ten kluk, tak ta holka. Mladí lidé. Víš co? Já si myslím, že by vůbec mělo být povinné ve školách, aby děti shlédly film Norimberský proces, který my jsme měli jako povinně, jsme to museli jít na promítání tady toho filmu. Ale já jsem... A můžu ti říct, že to ve mně zanechalo takovou hrůzu až do dnešního dne. To opravdu... Teď ty děti nezažijí, ty se dívají akorát na nějaké hry, na simulování, oni vůbec nežijí v realitě, oni jsou vlastně neustále mimo. Ale hlavně, Soni, my jsme tam v té Praze
a po těch různých obcích v republice viděli ještě ty vybombardované domy. My jsme viděli ty pozůstatky, protože se to nestačilo za těch, já nevím, 8 let, co jsme po válce, co jsme to už byli schopni vnímat, aspoň teda já, tak to nestačilo se opravit. Já jsem viděl, jako když jsem jako kluk jezdil babičce do Prahy, tak jsem viděl ve Vysočanech pobořenou část té vysočanské Škodovky, ČKD, tam vlastně ne Škodovka, ČKD, tak jsem to tam viděl. Já jsem viděl pobořený kostel, a tak to jsem viděl. Mě to ptá, tady jsme jeli do tramvajky, říkal, to bylo vybombardovaný. Ano. Jo, já jsem dokonce se bavil s dětmi mrtvých lidí, který byli zastřeleni při povstání. A to jsou věmy, které nás před tou válkou varovali. A tak je Podprahové. To ty mladí, co to nezažili, tak to tam chybí. A celkově ta společnost byla pod vlivem vlastně tady těch hrůz, té šílené druhé světové války, která mimochodem, dnes máme 1.9.2019 a je to 80 let od zahájení této šílené a vůbec největší zatím největšího konfliktu v dějinách lidstva. I když prakticky hodně historiků uvádí jako začátek 28. října 1938. No, o tom se radši nemluví, že vlastně druhá světová válka začala podepsáním Mnichovské smlouvy, dohody. A začala v podstatě zradou československých spojenců západu. Ano. A to by si měli a to všichni nikdo neoddiskutuje, že to podepsal Neville Chamberlain, že to podepsal Edward Daladier, to byli naši spojenci de facto. Ano. A samozřejmě Adolf Hitler jako agresor, no a jeho nohsled Benito Mussolini. Takže když někdo tvrdí, že tam je vina Ruska, já jsem nikde v žádném dokumentu nečetl, že by tam byl podepsán někdo z Ruska. Ano, ona ta válka nezačíná tím, že se začne vloženě střílet, ale skutečně tomu předcházejí určité kroky. Ale oni tam už potom byli mrtví, když se podívej, kolik mrtvých bylo jenom na našem pohraničí před podpisem Mnichova. Kolik mrtvých bylo v Rakousku před Anschlussem. To už tady byla válka, to už tady probíhala válka. A to řeknu jednu věc, nebudu to rozebírat. Rusko nikdy v historii válku nezačalo, ale Rusko ji končilo, protože to vždycky vyhráli. Tak to je k tomu datu 1.9.2039. A teď se podíváme na další zprávu. A sice tady u nás, podíváme se na Babiše, který se nám vrátil z prázdnin. Hostem první poprázdninové partie prima byl předseda vlády Andrej Babiš. Seděl ve studiu sám, bez politického oponenta a naplno využil prostor, který se mu před televizními kamerami otevřel. Odsoudil ústavní žalobu na prezidenta republiky a sdělil Čechům, Moravanům a Slezanům, že se žijí jako v ráji. Vždyť u nás klesá kriminalita, rostou důchody a jsme sedmou nejbezpečnější zemí na světě. Pořadu si také postěžoval, že údajně bojuje s českou auditní mafií. A během toho hovoru pan Babiš také pochválil Alenu Schillerovou, zastal se předsedy ČSSD Jana Hamáčka a zdůraznil, že ho prezident Zeman nazval svým přítelem. Také prohlásil, že ČSSD nikdy neodejde z vlády, protože se jim spolu vládne opravdu dobře. Tak on říká, sociální demokracie z vlády nikdy neodejde. Oni zaměstnávají kolegy z Lidového domu. Podívejte se, paní Maláčová a pan Petříček, oni svoje lidi neplatí z peněz Lidového domu, ale ze státního. Já to nedělám, zaznělo z úst předsedy vlády, takže si takto rýpnul a rýpl si i do Senátu. My například máme v koaliční smlouvě řečeno, že i senátoři jsou její součástí. A podívejte se, co dělají senátoři ČSSD. Oni jsou totálně pro
protivládní a protizemanovský, kroutil hlavou před kamerami Babiš. V této souvislosti odsoudil ústavní žalobu na prezidenta Zemana, kterou připravilo několik senátorů v čele s Václavem Láskou. A řekl, já říkám, že je to nesmysl, mě stále unavuje se bavit o těch sporech. Měli by si lidé uvědomit, v jaké fantastické zemi žijeme. Ve Spojených státech bylo zabito 5 lidí, ve Francii taky. Včera jsem mluvil s našimi emigranty ve Švédsku. Co se tam děje? U nás kriminalita klesá. My žijeme v ráji, tady. Rostou důchody. Česká republika se má skvěle. Buďte pozitivní. Česká republika se má skvěle. Jásal Babiš před kamerami a žádal média, aby jásala s ním, protože žádná vládní krize podle něj nebyla, ale média ji stále stejně zmiňují. Aby dokázal lidem, že se máme opravdu dobře, pravil, že v roce 2020 bude průměrný plat činit 36 tisíc korun, že by si přidali opět poslanci, podotýkám. Otázkou zůstává, kolik procent populace na tento plat ve skutečnosti dosáhne. Naše finanční kondice je silná, okolní země nám ji mohou závidět a my to musíme udržet, zdůraznil Babiš. Pak mluvil také o učitelích, že vlastně jich je do. Nakonec se vyjádřil ke kauze Čapí hnízdo, kde bylo na premiéra podáno obvinění a na počátku příštího týdne by mohlo být rozhodnuto o tom, zda bude obžalován a stane před soudem, nebo zda obžalován nebude. Tady se od revoluce rozkradly miliardy a tady z toho média udělala velký problém. Ta firma měla nárok na dotaci, ten myslí jeho firmu, a vrátila je. Já, abych to ukázal lidem, tak jsem dal na charitu 50 milionů. Ta firma zaměstnává 86 lidí, zdůraznil Babiš s tím, že dokud není odsouzen, je na něj podle presumpce neviny nutno hledět jako na nevinného. Odmítl také, že by byl ve střetu zájmu, jak to naznačují auditoři. Já jsem přesvědčen o tom, že tohle všechno dílo české auditní mafie, tam bylo asi 5 nebo 6 českých auditorů. Audit v Bruselu je, já nechci říkat, že stát ve státě, ale asi si dělají, co chtějí. Zlobil se také premiér. A v té souvislosti se začalo zřejmě asi, že se máme tak dobře, mluvit i o tom, že lidé by měli odcházet do důchodu později než v 67 letech. 65, má se to zvedat. Ano, má tak. Se to zvedat, dokonce jsou tam návrhy. Pravděpodobně to zvednou na 67 let a dokonce tam jsou návrhy na 70 let. Já, když si vemu, já jsem poměrně fit, netrpím žádnou omezující chorobou, ale když bych si měl představit, že bych měl dělat, já nevím, nějakého manuálního zaměstnance, třeba zedníka, tesaře, ale nebo i třeba řidiče, kde je potřeba se soustředit. Tak v 70 letech už to lidi nemůžou zvládnout. Takže tohle to je jenom další lež. Ale já se chci vrátit k tomu, co říkal, že sociální nikdy z vlády neodejdou. No bodejť by odešli, kde by sehnali takový pašalíky, jak to správně řekl, že zaměstnávají spoustu lidí a mají se jak prasata v žitě, protože kdyby si odstoupili od ty vlády, tak by o to všechno přišli, ale všechno do času. Ono, ten čas letí hrozně rychle. V roce 2021 budou parlamentní volby. Blíží se to. A blíží se to. A potom už jim tady takhle mávají ty, jak se jmenovali, ty debilní pohádky pro ty děti, Teletubbies. Pá, pá. No. No a ještě jsem měl teda vyjádřit Babi, že i kdyby byl odsouzen, takže neodstoupí. A co se týká té vládní krize... Tak to může říkat, ale platí tady taky nějaký naše zákony. Ale o té vládní krizi, já když jsme tady měli komentované zprávy, tak jsem o tom mluvila, že je to skutečně jenom bouře ve sklenici vody. A představ si, že pan Hamáček prohlásil, že byl skutečně připraven odejít z vlády. Že byl připraven. Pan Hamáček lže a dokonce tomu věří. No tak to je fakt už na konci.
svých možností tady myšlenkových. Tady je taky lékařský terminus technicus, bájná lhavost, a to jsou psychicky nemocní lidé, kteří si vymýšlí různé příběhy, různé fikce, a ani na detektoru lži by je neodhalili, protože oni tomu skutečně věří. Pan Hamáček je jedním z nich. Ono jich tam nahoře je víc takových, kteří mají psychické problémy. Tady je největší paradox. Já jsem to dneska četl někde, že dnem ukončení voleb skončí veškeré sliby politiků. Všechno ostatní už je jenom rvačka o koryta, o moc a o prachy. Protože kdyby skutečně tady byla demokracie, tak by nám nemohla vládnout strana se pitomými 7% a ještě nemá tak významná, v podstatě nejvýznamnější ministerstva, jsou tři nejdůležitější ministerstva. Financí, zahraničí vnitra. 7% strana má ze tří dvě nejdůležitější ministerstva. Proč asi? Protože to dostal Babiš nařízený. Notičky dostal od Merkelovy, ano. A tady bude něco vyprávět, prosím vás. Teď jsme to všichni zažili. On původně se ze zvonem srcany nemusí, protože ví, co to je za hajzly. No. Ty zradějí všechno a každýho. Podívejme se v roce 2019. A já si myslím, že oni mají k sobě blízko, Vladimír. A ten taky, samozřejmě, oni jsou jeden za 18, je bez to je jedno čapí hnízdo. Ano, jedno čapí hnízdo. A teď se podíváme do Vatikánu. Zřejmě asi antipapež František nebo Bergoglio se připravuje na svůj odchod, protože si tam dělá cestičku, respektive cestičku pro globalisty. Papež František povýší 13 římskokatolických prelátů na kardinály. Překvapivé oznámení učinil při dnešní bohoslužbě ve Vatikánu. V promluvě oznámil, že 5. října povýší do pozice kardinálů kleriky například z Indonésie, Kuby, Lucemburska, Maroka a Konga. 10 z nich bude mladších 80 let, tedy oprávněných, zúčastnit se konkláve, pokud bude potřeba vybrat Františkova nástupce. Patří k nim i kanadský jezuitský kněz Michael Cerny, který, nebo podobně by se dalo říct Černý, který se v roce 1946 narodil v Československu. Samotnému ohlášení ale předcházela kuriózní situace. K promluvě na svatopetrském náměstí se totiž kvůli poruše výtahu papež dostavil zhruba s 25-minutovým zpožděním. Věřícím to vysvětlil a omluvil se. Řekl, že z porouchaného výtahu jej museli vyprostit hasiči. To není jenom tak samo sebou. Musím se omluvit, řekl, že přicházím pozdě. Uvázli jsem 25 minut ve výtahu, byla porucha elektrického proudu a nakonec přijeli hasiči, řekl s úsměvem 82letý papež, známý svou dochvilností. Když se v okně apoštolského paláce téměř půl hodiny neobjevoval, začali se lidé shromáždění před palácem dívat na hodinky. Ve skupině nových kardinálů budou i duchovní z evropských zemí, například ze Španělska, Portugalska, Itálie, Británie nebo Litvy. Jezuita Černý studoval v Montrealu a doktorát má z univerzity v Chicagu. Před 3 lety ho papež František jmenoval do oddělení pro migraci a uprchlíky. Černý je považován za odborníka právě v této problematice. Jeho povýšení podle agentury Reuters odráží Františkův zájem o ochranu uprchlíků. 3 další duchovní byli vybráni kvůli zájmu o vztahy s islámem. Patří k nim španělský arcibiskup Miguel Ángel Ayuso a teďka Guixot, který se zabývá historií islámu, a další 2 arcibiskupové z Indonésie a Maroka, tedy se zemí s převažující populací muslimů. Tak mě nepadá, neměl tam rovnou učinit kardinály nějaké muslimy. Nějaký imámy, že jo? No. A nebo muezziny, co tam vyzvávají na těch minaretech. O Bergogliovi je známe, že za prvé jezuita, za druhý zednář. Je naprosto jisté, že tam nebude jmenovat
ty preláty nebo jako kardinály nebude jmenovat z ty, kteří s ním po islámštěním Evropy a zničením křesťanských církví de facto, tak který s tím nesouvisí a nesouhlasí. Takže je jasné, že povýšuje jenom ty, kteří budou prosazovat průnik islámu a křesťanství, tedy opět vážení Štrasburské memorandum. Když jsem před, já nevím, 3 lety četl Štrasburské memorandum, tak jsem dostával, kde se to všechno popisovalo. Bylo to podepsané právě Bergoliem, bylo to podepsané zástupcem patriarchy Kirila moskevského a bylo to tehdejším prezidentem Evropské unie, nebo jako je dneska Donald Tusk, tak tehdy byl Van Rompuy, tak ti to podepsali. Tak tehdy mi psali, že to jsou nesmysly, že tomu nevěří. Bylo to podepsáno v církevních kruzích, z církevních kruhů jsem to dostal. Do dneška to na YouTube schlídlo strašně moc lidí. A jestli budete mít chuť, najděte si to i v našem archivu na stránkách Svobodného rádia. Když do vyhledače napíšete Štrasburské memorandum, tak vám to vyskočí. A porovnejte v průběhu těch let, co jsem tam uváděl, tak si porovnejte, jak to je naplňované. A tam jako konečný cíl bylo sjednotit všechny církve. Buddhisty, muslimy, křesťany, katolíky, pravoslavní, šintoisty, pod jednu všeobjímající církev, které ovšem nebude vládnout papež, protože to je katolický, křesťanský, ale bude to pod správou OSN. A když se podíváte na fotku OSN, na ten předsednický stůl, tak tam je mozaika, tam se dá vyšít 666. Takže satanismus. Satanismus. Podíváme se, když jsme u té migrační krize, protože samozřejmě, že biskupové, kteří tam budou kardinálové, teda budoucí, tak budou podporovat migraci. A v Itálii tedy zůstáváme. Na italský ostrov Lampedusa přivezla místní pobřežní stráž 64 afrických migrantů z lodi Mare Jonio, kterou provozují italští dobrovolníci z iniciativy Mediterien. Informovala o tom agentura ANSA. Vylodění se týká dětí a těhotných žen. Na lodi stále zůstává 34 migrantů, které posádka plavidla zachránila u břehu Libie ve středu. Loď s nimi je nyní v mezinárodních vodách u ostrova Lampedusa. Zákaz pro loď Mare Jonio vydal, podobně jako v řadě jiných případů v předchozích měsících, italský ministr vnitra Matteo Salvini z Ligy. Dekret podepsali podle agentury ANSA i ministr dopravy Danilo Toninelli a ministryně obrany Elisabetta Trentaová z hnutí 5 hvězd. Vládní hnutí těchto dvou strany se rozpadlo začátkem srpna a hnutí 5 hvězd se tento týden dohodlo, že vytvoří vládu s dosud opoziční PD, tedy Partito Democratico, demokratickou stranou. Nedaleko Lampedusy v mezinárodních vodách blíže k Maltě čeká nyní loď Eleonore německé nevládní organizace Lifeline se stovkou migrantů, které nalodila v pondělí u libyjských břehů. I této lodi Salvini zakázal vstup do italských vod, a to už pondělí, a i tento dekret podepsali ministři dopravy a obrany. Vstup do přístavu jí odmítla i Malta. Itálie a Malta odmítají otevřít své přístavy lodím nevládních organizací s migranty, dokud se země Evropské unie nedohodnou na rozdělení běženců. Mezitím povolují někdy vylodění lidem se zdravotními potížemi, dětem či těhotným ženám. Takže tolik zpráva první o migraci. Tak, já to nebudu mluvit o migraci, protože tam ty novináři záměrně lžou, když říkali, že zachraňujou. Tam by se mělo správně psát, pravdivě naloďují, protože oni nezachraňují, oni je nalodí a teprve potom je na moři, když jsou dál, tak je přesadí
do těch gumových člunů, vyfotí a dělají, že je zachraňují, jinak je to všechno jenom teátr, oni je naloďují. A já se dokonce obávám, že v přístavech. Ale já jsem přesvědčen, teď máme tady tam ten puč v Itálii, já se obávám, že Evropská unie má velký zájem na tom, aby zničila Evropu muslimy, aby zničila Evropu. A Itálie se proti tomu díky Salvinimu postavila. A teď právě zásluhou pěti hvězd z rácovských je Salvini odstaven a já jsem přesvědčen o tom, že peníze dělají hodně, Evropská unie si jich natiskne kolik chce, takže Salvini bude odstaven a uvidíte, jak zaplaví Itálii migranti. To samozřejmě hrozí. Zaplaví Itálii milion minimálně, možná i víc migrantů. Uvidíte, jak se budou ta raketová a tyhle ty všichni smát, co udělali, protože to je, tohle to všechno souvisí. Zaplaví. Jestliže Matteo Salvini bude čekat do příštích voleb, aby drtivě vyhrál, tak potom mu nezbyde nic jiného, než aby se postavil o to a začali vyhazovat. A to se nestane. Protože další volby budou za více jak 2 roky. Takže do té doby tam už bude, počítám, že možná 1,5 milionu dalších migrantů. Uvidíte a vzpomeňte si na mě. Dneska máme 1. září 2019, jak jsem tvrdil, že jakmile bude, že ještě to není u konce, ale jakmile bude Salvini a on bude odstaven od vlády, tak do voleb, příštích voleb v řádném termínu, tam v Itálii bude minimálně o 1 milion migrantů víc a uvidíte, kolik těch, jestli se to bude psát, kolik těch lodí tam s těma migrantama najednou bude přistávat. No uvidíme, kolik poslanců bude uplaceno, protože ne všichni poslanci hnutí pěti hvězd jsou v souladu s tím, co vedení těchto pěti hvězd udělalo. To znamená, že se dalo do holportu s tou stranou Partito Democratico. A v Itálii je dolní i horní komora a obě dvě tyto komory musí schválit novou vládu více jak 50%. Takže uvidíme, kolik poslanců bude uplaceno. Já se také domnívám, že tady ty peníze teď nebudou hrát a že každý je uplatitelný. A zvláště, když jsou to lidé, kteří cítí moc a ta, jak víme, velice chutná. Takže je pravdou, že hnutí pěti hvězd, na rozdíl od Legy, že poklesly mu preference, a to velmi, téměř na polovinu. A po tomto aktu, co udělali, jim klesnou ještě více. Zatímco Liga Mattea Salviniho má téměř 40% podpory voličů, tak... Ale 60% Italů je proti tím pádem. 60% voličů tím pádem je proti Salvinimu. My nevíme, kolik jich bylo volit, kolik jich nebylo volit a jaké 40% mají. Preferencí matematicky vypovídá o tom. Nemůžeš říct, že jsou ty ostatní proti, protože je tam ještě spousta dalších stran. Tak jsou pro ty jiné strany, ale nejsou pro Salviniho. S kterými dokonce Salvini nejsou byl, pro Salviniho. Šel do voleb. Co ani tady nepopřeš matematiku. Já vím, že máš... Je to takhle jednoduché, jak to říkáš, ale ono to tak jednoduché není. Já vím, ale řeknu ti ještě jednu věc. První viceprezident prvního amerického prezidenta generála Washingtona, George Washingtona, se jmenoval Aaron Burr. A když měla být volba prezidenta, teda generála Washingtona, tak se obával, že tam měl velkým silnou opozici a Aaron Burr byl velmi velmi bohatý židovský obchodník, tak povídal tomu generále, proč se obáváte? Každý je podplatitelný. Záleží jenom na ceně. Přesně to platí na ty to platí poslance. Stále. A platí to stále. I Bohuš to říkal. A teď si vás koupím všecky. A nebo to byl Babiš? Teď si on to byl Bohuš, ale Babiš si to myslí. Tak zůstáváme
Uvidíme, samozřejmě držíme Matovi palce, ano, držím aby to zvládnul. Palce, a moc bych si přála, ale já to vidím černě, aby tu novou vládu parlament neschválil. Já bych si to moc přál, ale úplně nejvíc bych si přál, aby byly nové volby parlamentní, protože pak by mohl ten Matteo Salvini při nebezpečí těch migrantů dostat více jak 40%. Je fakt, že tam zrádce Conte i prezident zrádcovský jsou v Holportu s Merklovou. Takže jsou to socialisti. Jsou to socialisti. Podíváme, ale ten problém migrace ještě stále zůstaneme u něj. Máme tady další zprávu. Týká se Řecka. Celkem 547 migrantů připlulo ve čtvrtek z Turecka na řecký ostrov Lesbos v Egejském moři. Podle deníku Kathy Meriny je to nejvíce lidí během jednoho dne od masové migrační vlny do Evropy v roce 2015. Podle údajů úřadu Vysokého komisaře OSN pro uprchlíky se letos Řecko stalo opět hlavní vstupní branou migrantů přes Středozemní moře do Evropy. Většina z 547 běženců, kteří ve čtvrtek připluli na Lesbos na 13 člunech, jsou rodiny. Celkem skupina čítá 177 mužů, 124 žen a 246 dětí. Zhruba 200 z nich bylo převezeno do uprchlického tábora Moria, zbytek ubytovali v Sikamii. Uprchlické tábory na ostrovech v Egejském moři jsou dlouhodobě přeplněné. Jen v táboře Moria je nyní zhruba 8700 běženců, ač postaven byl pro 3000 migrantů, uvedl deník Kathim. V táboře Moria je na 3000 dětí, z toho 520 bez doprovodu, uvedl ve čtvrtek Dětský fond OSN UNICEF. V celém Řecku je v uprchlických táborech asi 32 000 dětí. Řecko se letos stalo podle UNHCR opět hlavní vstupní branou migrantů přes Středozemní moře do Evropy, jako jí bylo v roce 2015. Toto prvenství v roce 2016 převzala Itálie a po ní loni Španělsko. Od letošního ledna do Řecka přišlo ke konci minulého týdne 31 265 migrantů. Z toho asi 23 700 připlulo přes moře. Zbytek dorazil z Turecka přes pozemní hranici. Masovou migrační vlnu zažila Evropa v roce 2015, kdy do Evropské unie dorazilo přes 1 000 000 běženců, z toho asi 860 000 přes Řecko. Příliv běženců touto trasou pomohla výrazně omezit dohoda Evropské unie s Tureckem. Ankara zpřísnila hraniční kontroly výměnou za finanční pomoc z Bruselu. Příslib bezvízového styku pro Turky a obnovení jednání o vstupu Turecka do Evropské unie. Bezvízový styk zatím zaveden nebyl a ani vstupní jednání nepokročila. Podle migrační dohody Evropské unie s Ankarou by také měl být každý nelegální migrant, který se dostane do Řecka z Turecka a nesplňuje podmínky udělení azylu, vrácen do Turecka. Proces vyřizování azylových žádostí je ale zdlouhavý. Takže tak vypadá migrační krize v Řecku. Tam jsou přeplněné tábory. Skutečně tam jako řešení já žádné nevidím jiné, než je posadit do lodí a poslat je zase zpátky. Stát, který nehlídá své hranice, je určen k zániku. Platí to pro celý schengenský prostor. To za prvé. Za druhé, Turecko, kdyby udělala se ta smlouva a začala by platit bezvízový styk, anebo dokonce ho vzali do Evropské unie, kdyby platil bezvízový styk a schengenský prostor, tak je to totéž, když sem navezeme 80 milionů do Evropy 80 milionů muslimů. Turecko je přece muslimský stát a Erdogan je psychopat. Takže to, že Evropská unie nakonec, i když jsou to šílenci, takže i nakonec uznali, že kdyby vzali Turecko do Evropské unie, takže by to byl konec Evropské unie a konec Evropy. A já se musím vrátit k tomu, co říkal už na několikrát
Petr Hampl a senátor Doubrava, pokud se neudělá na hranicích mezi Německem a východní Evropou nepropustná hranice, tak jsme ztraceni za chvilku, za rok, za dva, stejně tak jako ty západní státy. Tam už není cesty zpátky. A protože ty naši zrádcovští politici nic nedělají a tady ubývají, přibývají migranti jak houby po dešti, protože není pravda, že tady nejsou. Je jich tady a je jich tady jak houb. Nikdo neví, kolik jich tady je. A nikdo neví, kolik jich je tady, ale lidi to vidějí. My sami jsme to viděli, tady nakladně je starý barák, ubytovna s chudobou, se to říká, jo? A kdo tam z toho vyleze? Černá holka. V domácích hadrech si vyleze, že ty bylo kolik? 20? Tak nějak. A že by pracoval? Asi těžko, když to bylo dopoledne. Ty nepracujou, ty jsou tam na dávkách, vážení. No, proto jsou také ty různé daně, uhlíková daně a podobně. Ano, aby jsme měli z čeho zaplatit tyhle ty nemakačenky. A to nejenom ty, které sem přijdou, ale u ty, kteří už tady žijou po generace a nikdy pracovat nebudou. Zakloně jsou mi radovat ze života, plodit děti a nechat se živit. Ano, nechat se živit. Je to tak snadné. Námi, co platíme daně, pepci. No, tak proto také se bude uvažovat o tom, že lidé půjdou později do důchodu. Ale teď se podíváme na Zlatou horečku, a sice do Brazílie. Zvýšená poptávka po zlatě vede v Amazonii k nárůstu ilegální těžby zlata, která ničí prales, otravuje vodu a devastuje indiánské komunity. Takže nejenom požáry. Díky vysokým cenám zlata na světových trzích a spekulacím ohledně možnosti nové hospodářské recese zažívá brazilská Amazonie novou zlatou horečku. Zlato se těží, a to často ilegálně ve velkém. Ilegální těžaři zlata ničí prales, otravují zdejší vody a zasahují do oblastí, kde žije původní obyvatelstvo Brazílie. Jedná se vesměs o chudé muže bez vzdělání, kteří se tak snaží zbohatnout. Těžařské firmy i ilegální horníci mají dnes spojence v prezidentu Jairu Bolsonarovi, který slibuje legalizaci těžby zlata, včetně otevření půdy původních obyvatel pro další těžbu. Podle brazilských zákonů je těžba na půdě původních brazilských obyvatel zcela zakázaná. Jak Bolsonaro nedávno sdělil, pokud vím, tak pokud chce původní obyvatel těžit na své půdě, tak může. V Amazonii má být na 450 nelegálních těžebních míst a desítky z nich jsou na půdě domorodců. Prezidentova retorika podle názoru představitelky domorodců Alessandry Korapoveď další těžbu v oblasti pozbuzuje a ta zasahuje stále více domorodé půdy. Podle záznamů BBC Brazil už dnes těžba zasahuje do území hned 3 indiánských teritorií. Sociální dopady těžby zlata jsou pro domorodce velké. Přinášejí sebou malárii, prostituci, obchod s lidmi, drogy a násilí. Podle slov antropologa Glena Sheparda, někteří náčelníci s těžaři napřed spolupracují výměnou za podíl, ovšem záhy ztratí nad situací kontrolu. Epicentrem krize spojené se Zlatou horečkou je oblast řeky Tapajós. Letecké pohledy ukazují už míru ničení. Lesy a břehy řeky jsou otevřené díky těžbě a stávají se z nich velké bahnité prostory. Problémem je otrava vody rtutí, která se k těžbě využívá. Část těžby je legální, ovšem ročně se tu ilegálně obchoduje se zlatem v hodnotě 30 tun, což dělá 4,5 miliard reálů, tedy asi 1,1 miliard dolarů. Je to 6x více, než vydělává legální těžba. Takže, Vladimíre, takový je i další problém v Brazílii. Ale ten je tam už delší. Já jsem viděl asi před 4 lety, myslím, že na National Geographic dávali dokumentální film o takové těžební společnosti v amazonských deštných pralesích. Bylo to tam něco otřesného a tam opravdu devastují tu půdu hrozným způsobem. Ale co můžeme chtít, vždyť si víme, čí notičky poslouchá Bolsonaro. Kdo ho tam ustavil? No samozřejmě Spojené státy.
to je loutka Spojených států, které korporace nejvíc těží dřevo z amazonských pralesů? Místní? Brazilské? Ne, ne. Americké. Takže můžeme se divit, že tady v podstatě nebojuje proti těžbě a ničení pralesa těmhle těm legálním i nelegálním těžařům. A kam si myslíš, že těch 30 tun nelegálního zlata potom nakonec, kde nakonec skončí? No někde v bance ve Spojených státech. No jak kde jinde, to kde je jinde by to skončilo? Tak proto Bolsonaro proti tomu nic nedělá. Tak a máme tady poslední zprávu. Bavili jsme se o druhé světové válce a na tuto akci nebyla pozvána Ruská federace. Oficiální mluvčí Ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová okomentovala rozhodnutí Polska, které se týkalo toho, že delegace z Ruska nebyla pozvána na akce konané u příležitosti výročí začátku druhé světové války. Při této příležitosti navíc označila pozici Varšavy za hloupou. V neděli 1. září se v centru Varšavy konala vzpomínková akce, která se konala u příležitosti 80. výročí vypuknutí druhé světové války. Na dané akce však Polsko nepozvalo ruskou delegaci, i když pozvalo všechny své současné spojence v NATO, Evropské unie, a to včetně Německa a zemí východního partnerství. Zacharovová upozornila na prohlášení náměstka ministra zahraničních věcí Polska Szymona Szczinkowskiego Welseka v rozhlasu Radio Maria. Szczinkowski tehdy prohlásil, že Rusko není pozváno na danou akci, protože země byly v této době vybrány na základě současných kritérií. Diplomat mimo jiné dodal, že chce Polsko vzdát hold památce tragických událostí v duchu historické pravdy, v čemž Rusko údajně vůbec není zainteresováno. Poznamenal, že Varšava mění svůj přístup k historickým otázkám. Před 10 lety byl totiž jedním z hlavních hostů akce věnované výročí začátku druhé světové války. Pardon, ruský prezident Vladimír Putin. Nyní však místo něj pozvali amerického prezidenta Donalda Trumpa. Mezitím však americký lídr zrušil svou návštěvu Polska, a to kvůli hurikánu Dorian. Místo něj tak Spojené státy zastupoval viceprezident Michael Pence. Takže Vladimíre, co k tomu dodat? Je to typické. Největší paradox, že je tam pozvaný na pietní vzpomínku agresor Německo. A ne ten stát, který Polákům potom zachránil krky. No. A potom ta nenávist, já to říkám neustále Poláků a Rusů, ta je tam, ale i vůči Ukrajincům taky, jako ty Poláci, tak ta je tam tisíciletá neustále, ale na jednu stranu se nedá nic říct proti tomu historickému faktu, že Polsko osvobodila Rudá armáda. A nepozvat představitele někdejšího státu, který je osvobodil, ale pozvat zástupce státu, který jich 17% všech obyvatelů vyhladil, tak to je debilita prvního řádu. A ty slova, ty Poláci, ty by se měli stydět, že mají takovouhle vládu. A oni se nestydějí, protože oni to cítí taky tak. Oni je mi jedno, že přes 17%, když vezmeme percentuální víc z počtu obyvatel, ne číselný, ale percentuální, tak polský národ měl největší oběti za druhé světové války. 17,3% veškerého obyvatelstva by Němci vyhladili a oni tam zvou. Rusové měli 14,3%. Číselně to je mnohem víc, protože rozdíl mezi počtem obyvatel. A oni tam zvou Němce. No. Co k tomu dodat? Tvoj taky to... Tremský, nebo Volkař, v písničkách Volkař, Vojta Kyďák Tomáško. Vojta Kyďák Tomášek zpívá písničku Svět se zbláznil, pane, svět se zbláznil. A Jarek Nohavica zase zpíval o Těšínsku. A to mám docela hořkou pachuť, když řeknu Těšínsko. No, ale on tam zpíval
že v roce 1900, že před nimi je celé krásné 20. století. Ale díky to Polákům, teda. Já si vzpomínám totiž na svoje příbuzní, kteří utíkali, jo, utíkali ze Slezska, když Poláci si uloupli, když spolkli. Ze Slezska, já myslím, že z Duchcova. No to také, ale to, tam nebyli Poláci. No právě, tam byli Němci. No dobře, ale to byli jiní příbuzní. Ty si myslíš, že má člověk jenom jednu babičku? Nemá, aha. Má jich víc. No, tak vidím, takhle. Že je ta tvoje rodina rozvětlená do celé Evropy. Ano, je to tak. Přímo z Kopřivnice. Takže asi tolik. My si to pak vysvětlíme. Která to byla babička, aby si byla ve obraze. Tyhle ty rodiny, vztahy, babička a tadyhle ty a co pak to, ale ona to byla synovec, bratrance a to já se v tom nevyznám. Je to složité. Je to složité. Vážení takže, přátelé, vážení je to přátelé, konec. Je to tak. Úplně na konci se s vámi loučíme. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne. Ještě vás zvu na článek, který jsem pro vás načetla. Tentokrát není od Petra Žantovského, ale nechte se překvapit. A také na vás čekají ještě bleskové zprávy, kde budou převážně informace právě z Blízkého východu, které jsem dneska nezmiňovala jen tak lehce, to Turecko, ale tady to bude trošku do větší hloubky. Takže ode mě je to všechno, Vladimíre, od tebe taky. Mějte se moc fajn a bohužel už jsme v tom podzimním prvním měsíci. A já si myslím, že jsme se dneska naposledy asi koupali, viď? Asi jo, ještě rychle, než začala bouřka. No. Takže mějte se fajn a dobrou noc. Dobrou noc.